Hasiči ze Studénky i Bílovce vyrazili na začátku srpna k požáru v domě na ulici Matiční. Z neznámých příčin tady začaly hořet sklepní prostory. U zásahu byl brzy i štáb televize Odra. No, jak jsme přijeli na místo zásahu prakticky, tak jsme zjistili průzkumem, že se jedná o požár sklepa, kde byl vesměs nějaký odpad. Tak jsme udělali prakticky zásah vysokotlakem. Po příjezdu dalších jednotek na místo nám tady pomohli. Manželka byla na koupelně a mi řekla, že jde dým ze sklepa. Tak jsem zavolal hasiče a to bylo všechno. Můj sklep to není, to je, já nevím ani v kterém sklepu hodil. Požár zasáhl dvě sklepní koje, kde ale nezpůsobil prakticky žádnou škodu. Hasiči zasažené prostory ochladili a vyvětrali. Na místě zůstali do příjezdu majitele objektu. Ten majitel musí zajistit nějakou hlídku a vyklízení toho sklepa, aby nešlo opětovému zahoření nebo něco takového.